Takže ahoj, dneska se podíváme na další typy uzlů. A to sice budeme probírat uzly, které se jmenují motýlek. První je motýlek standard, který si ukážeme, další je horozecký motýlek a třetí je motýlek jugoslávský a potom si ještě ukážeme volnou smyčku. Takže se dáme do toho. Takže motýlek standard. Vezmeme lano a vytvoříme něco takovéhoto. Je to souměrné. Na obou stranách nám lano odchází přes tu smyčku, která nám tady vznikla. My potom takto dáme na sebe ty dvě smyčky a tento konec, který tady máme, vezmeme a protáhneme ho těmi oky. Stáhneme a vytvořili jsme uzel motýlek standard. Je to uzel, který se používá při navazování na prostředek lana, když jde skupina například po ledovci a je to jenom taková ta jistící záležitost, takže aby rychle došlo k navázání, tak se vytváří takovýto motýlek standard. Necháme si ho tady, doufám, že mi budou stačit lana. A my si ukážeme další uzel, který se jmenuje motýlek horolezecký. Ten je ještě trošičku jednodušší než ten, který jsme si ukazovali teďka. A to sice uděláme takto jeden přetočení lana, druhé přetočení lana. Doufám, že to je vidět. Takto nám vlastně vzniknou dvě takové smyčky a tady nám odchází lano pryč. A my vezmeme tu spodní záležitost, přehodíme ji přes to Včko a tadyhle si ji protáhneme zpátky tímto okem, které nám tady vzniklo. A máme takzvaný motýlek horolezecký. Je to obdobný jako tenhle ten motýlek. A ještě si ukážeme toho motýlka jugoslávského. Takže já dám takhle trošku stranou. Ten je zase ještě trošku složitější zase tentokrát. Takže uděláme jednu smyčku na laně. Uděláme druhou smyčku na laně. Tady u toho je potřeba dodržovat správně ty přehození toho lana a my uděláme smyčku třetí, která vlastně bude obdobná té smyčce druhé. Lano nám odchází tady tudy pryč, takže máme takto vytvořeny tři smyčky. Z čehož lano nad a v podstatě tohleto poslední lano máme také nad smyčkou. No a my potom vytvoříme něco takovéhoto. Tuto smyčku dáme do prostředka, tuto dáme zezadu a to, co nám tady dole zbylo, tak to provlíkneme těma vzniklýma smyčkama a vytvořili jsme takovou hodně, hodně sofistikovanou jugoslávského motýlka, to znamená, že ten má takto, jak je vidět, tři prameny přes sebe. A opět nám slouží k navázání se na laně někde u prostředka nebo podobně, nebo materiálu, nebo i vlastně kotvícího bodu. Takže jugoslávský, klasický a horolezecký uzel motýlek respektive. Takže to jsou ty tři varianty a ještě jsem slíbil, že ukážu volné ouško. A volné ouško je velice jednoduchý uzel, který se váže, když potřebujete například nohou stoupnout do lana. Takže v podstatě volné ouško se váže takto. Doufám, že jste to viděli. Zase na laně někde uprostřed. Připravíme si jakoby na uzlík. Za normální situace bychom tady provlíkli konec, ale my tady provlíkneme takto pouze očko. Takto si dáme lano, takto provlékneme očko a stáhneme ho. A tady to je vlastně ta volná
silná smyčka, do které potom můžeme šlápnout a můžeme ji použít při nějakém takovém jištění, které opět je už určitá složitější varianta, protože potom tady to samozřejmě musíme ještě uvázat, aby nám to lano neprojíždělo. Takže to je volné očko. Takže tady to jsou ty čtyři uzle, co jsem říkal. Klasický motýlek, horolezecký motýlek, jugoslávský motýlek a volné očko. Takže díky za pozornost a ahoj.